3, 2, 1. Počkej. No teraz 3, 2, 1. Počkej. Za měsíc? Za měsíc! Ale kde je? Dáme vás doporučení za měsíc, Ruben. Kde? Ty máš znovu. Keď chcete skúsiť niečo vyspelejšie, tak určite skočte na mě. FMA. Proč to neuděláš sám? Ale jak to myslí vážně, jako, udělej si to sám. Nevěděl si to sám. Hej, uděláš, ty jsi dost dobře, vole. Nevěděl si to sám. Uděláš to sám, udělej. Tak já se trošku zmenším pro tebe. Jo, viete, na čo sa máte tešiť na budúce? A... Ne! Vidíš, tak nechce. Background story. Jo, no. Tebe dobrý, vole. Ne, víc. A co si hlavně... Čaute, vítame vás u tohto manga bloku videa. Ja som to... Co ja? Ja nejsem to. Konečně to vím, že chceš být jako já. Full Metal Alchemist od Hiromu Arakawy, to má proč to říkám? Já jsem nervózní, když nejsou slova, víš? Děláme svýho. Teraz sa ten... Ne, ten ďalší. Krev nám vlastně... Neměl jsem ještě nějaký názor minule? Čaute, vítame vás u najnovšieho komiksáže s číslom neznámym. Čaute, vítame vás u najnovšieho komiksáže... Co na to říkáš ty? Stopnem to, počkej, stopnem to. Který si říká... Kurva, co říká? Čaute, počkej, vole. Já si musím prohrát do vlasy. Myslím, že tam ešte nejakú dobu zostane. Keby vás zaujíma viacej, skúšte na web. Ninin. Smrde. A co si hlavně přejeme, tak aby se povedla adaptace... Znovu! 3, 2, 1. A co si přejeme, tak aby se povedla adaptace mangy... Já nevím. Dodatečně čaute, já vás vítám. 3, 2, 1. Veľkými fanúšikmi mangy a anime. Sorry. Já to si vykoli začíná, doma. A druhá série znamená, že jsem to postaral. No to je a fanúšikovia sa určite pokračujú. Filmová adaptace snímku. Čaute, vítame vás u najnovšieho komiksáže Tenhle krátký videosegment bude o tom, že vůbec nevíme, čo máme mluvit, takže se to povieme tu, ale trošku pestrejšie, je to na piču. Čaute, čaute všetci u tohto manga blogu. Ja som Radžín, toto je Toren, tam je Iki a za kamerou je Joe a všetci sme veľkými fanúšikmi mangy a anime. A ja osobne sa neteším len na Ja osobne sa neteším len na... Punk za ubehlý rok. Chápete, ne, vole? Chápete, ne, lidi? Takisto vieme, že bude natočená a... Ona bude natočená, pochopte to. Protože normálně věci nebývají natočený. Má dlhú históriu, bla bla bla. A fanúšikovia sa určite pokračujú. Čaute! Ktorá dostane po strašne veľa rokov pokračovanie a neviem proste ďalej. A presne ako si povedal, manga je komiksový ekvivalent. Ekvivalent? Čo je to za slovo? Proč používáš slovo, který neumíš? Kurva, to je na...